Já se teda jmenuji Lukáš Senft, jsem, no u tohohle můžu stát, jsem ze sociologického ústavu, kde se kromě jiného věnujeme tomu, jakým způsobem je sběr a pěstování hub v Česku napojeno na ekonomiku, ať už tržní nebo mimotržní typy směny. A jedna ze společností, jejíž činnost nás zaujala a nějak se jí věnujeme, tak je společnost True Shiitake, která, jak už název napovídá, pěstuje houby shiitake. A my máme štěstí, že máme tady hosta Dalibora Sikorovského právě z True Shiitake. A on vlastně bude mít první část toho našeho příspěvku, kde řekne, co a jak v True Shiitake dělají, a já potom dodám pár antropologických nápadů. Děkuju. Takže děkuju moc Lukášovi, děkuju za pozvání a já jsem tady, abych vám řekl pár biologických a ekonomických věcí o True Shiitake a jak říkal Lukáš, tak vás pak tak mě pak doplní. Takže ještě jednou, mé jméno je Dalibor Sikorovský a od roku 2015 se věnuji pěstování hub shiitake na surovém dubovém dřevě, což je několik set let stará japonská technika, která v posledních 40 letech teprve se dostala nějak do ekonomického měřítka díky zrychlení a automatizaci provozu. Předtím to bylo pouze na úrovni pěstování takového zvláštního jako agroforestry managementu, který s ekonomikou neměl nic společného a šlo jenom o ten cílený produkt. Takže ještě abych vám představil shiitake, což je Lentinula edodes, v češtině je to houževnatec jedlý. Je to dřevokazná houba původem z Asie. Shiitake je v překladu z japonštiny houba z dubu, což znamená, že celkově rod Quercus je po celém světě vlastně vhodný a přírodní substrát pro tuto houbu. Pěstováním na surovém dřevě se vyznačuje především jako silným přírodním produktem, který má výraznou chuť a široké spektrum prospěšných medicínských látek. A tady přeskočím, protože tady uvidíte, jak to probíhá. V zimě vlastně se z produkčních lesů probírají stromy, které jsou krácené na metr, potom navrtávané, očkované myceliem a následně inkubované 12 měsíců. Jako poslední krok je asi tříletý management, než jsou kmeny houbou úplně jako v podstatě sežrány. Můžu zpátky? Jo, super. A tady k tomuto slajdu být bio nestačí. Bio, když jsem se koukal, než jsem sem šel na Google, tak vám zaručuje, že farmář pěstoval plodinu bez použití zakázaných látek, který aplikoval na plodinu nebo na zem. Neříká nic o korektnosti, etice a dlouhodobé udržitelnosti pěstování daného produktu, jestli jsem to řekl dost smysluplně. Proto jsem tento slide nazval Být bio nestačí, protože to, že jste bio, neznamená, že jste udržitelný a úplně ekologický. Rozhodně ne. Shiitake, když se vrátím k houbám, tak k produkci my používáme neodpadové topné dřevo, to bych trošku vyměnil, za méně hodnotné dřevo, které není vhodné pro zpracování pro dřevařský průmysl a je normálně používané jako palivové dřevo. Naším konečným odpadem bude jednou, pevně tomu věřím, kompostovaný substrát. Zatím jsem na to nenašel ekonomický framework, který by dával aspoň trošku smysl. Takže stále ze dřeva vyrobíme potravinu a následně ho prodáváme jako palivové, takže stále vstupujeme jako mezistupeň. Co se týče nejefektivnější produkce proteinů, tak se jedná s ohledem na management vody, kdy na 100 litrů, jak vidíte podle grafu, jsme schopni vyprodukovat až 20 gramů proteinů, což u dalších plodin vidíte, jak to je. Myslím si, že je možný, nevzal jsem úplně pod hledáček hmyz, ale myslím si, že to bude dost podobný, protože hmyz je náročný na vodu.
Další, co se týče, používáme minimální mechanizaci, jak jsem již říkal, nepoužíváme pesticidy, fungicidy ani další chemické látky. A co se týče k poslednímu bodu, potravina z čerstvého dřeva, bez dalších energetických nákladů, nevím, jestli jste někdo familiární s klasickou kultivací hub na pytlích za použití plastů a sterilizace, tak tady jsou hlavní klíče, jsou dva, že používáme přírodní sterilitu z dřeva, což nám nejenom dává, nebo houbě dává jako aromatickou chuť a plné spektrum funkčních látek, ale zároveň to výrazně snižuje energetický vstup do té výroby. A druhá věc je, že šitaké poslouchá na vodu, což jako jediná houba nám umožňuje imitovat záplavy a vytvářet houbu po celou sezónu, což je u jiných hub nereálný, proto houby plodějí na jaře a na podzim většinou. Takže v podstatě v našich podmínkách to nedává, jiný druh houby nedává ekonomický smysl. A teď bych rád předal, to je za mě všechno, a rád bych předal slovo Lukášovi. Děkuji moc. Já si vezmu ještě tady cvakák. Jo, pojď se posadit. To se klidně pojď posadit. Tak a teďka teda pár postřehů z antropologické perspektivy k tomu. Koncept antropocénu všichni známe, je často diskutován, ale v rámci sociálně vědních diskuzí vzniklo vícero konceptů, které se pokouší charakterizovat současné environmentální podmínky, jejich vznik a specifičnost. Přičemž jedním z těchto konceptů je pojem plantation scene, tedy plantážocen, já to tak překládám. Antropoložky Donna Haraway a Anna L. Tsing uvažují, že plantážní produkce byla a je světotvornou praxí, tedy praxí, která spolu vytváří současné planetární podmínky. Haraway a Tsing argumentují, že zisky z plantáží umožnily industrializaci Evropy, že organizace práce na plantážích sloužila jako model pro tovární výrobu a že plantáže zavedly zjednodušenou ekologii, nucenou práci a disciplinování plodin i pracovníků jakožto základy lidských výrobních systémů. A tyto extrakční procesy vedly k urychlení růstu. A to jsou zároveň základní rysy plantážocénu, které Haraway a Tsing zdůrazňují. Takže jo, mám to tady, zjednodušená ekologie, nucená práce a disciplinace a akcelerace růstu. A teďka proč to říkám? V našem výzkumu nás totiž zajímají produkční procesy, které se podílejí na růstu hub ve střední Evropě a které vychází z plantážního typu produkce, ale v určitých aspektech ji překračují. A proto nám právě přišlo zajímavé podívat se na truši také, protože nám v tomhle přijde to, co dělají, inspirativní. A teďka bych se chtěl ve třech stručných bodech zastavit u toho, v čem truši také naplňují a zároveň překračují rámec toho klasického jakoby plantážního pěstování nebo plantážní produkce. Dalibore, fakt se nechci sednout? Já ještě tady chvíli budu mluvit. Tak jo, pojedu podle těch třech rysů, těch třech charakteristik. A nejdřív si to předsvaknu. Tak. Akcelerace produkce a zároveň akcelerace rozpadu. Truši také se pokouší o akceleraci produkce, ale činí tak na první pohled paradoxně akcelerací rozpadu nebo rozkladu. Truši také neprodukují houby, jak mi Dalibor říkal, ale spíše zajišťují, aby se dřevo dobře rozkládalo. Já pak dám Daliborovi ještě slovo, aby mě když tak potom opravil nebo zkritizoval. Cílem činnosti není urychlit produkci standardními postupy, jako v případě tradičních plantáží, ale urychlit rozklad. Růst hub je zde důsledkem rozkladu dřeva, při němž spolupracují lidé a houbiši také. Cílem je tedy správně vytěžit energii, která se ve stromech nahromadila za desítky let. Lidé tuto energii většinou získávají spalováním. Toto urychlení, uvolňování energie je nejjednodušší způsob, který však využívá jen malou část energie a navíc je uvolněná velmi rychle. Dřevokazné houby jsou ovšem schopny získat mnohem větší množství nahromaděné energie procesem rozkladu. Už se to rozkládá všechno tady. Cílem je přitom využít dřevo, rozložené ve spolupráci člověka a hub,
ke kompostování nebo jako substrát pro jiné rostliny, jak už Dalibor naznačoval ten plán do budoucna. Akcelerace produkce je tak umožněna napojením se na cirkulární ekologii rozkladu a jedním z cílů do budoucna je navrátit část této energie zpět do rostlinných cyklů. Druhý bod je disciplinace hub a lomeno anebo disciplinace houbami. Truši také chtějí, cituju, kontrolovat produkční období, do kmenů se naočkuje mycelium a kmeny se ošetří tak, aby zažili časový cyklus lesních ekosystémů. Truši také simulují záplavy, jak už tady zaznělo, aby houby uvěřili, že nastalo období záplav. To mě baví. Zdrojem disciplíny jsou však také samotné šitake. Tohle zaplavení není postup, který by uměle kontroloval a manipuloval s růstem, ale spíše napodobuje časovost lesního ekosystému. Houby šitake spíše disciplinují lidské pěstitele, aby přetvářeli pěstírnu v simulátor lesního ekosystému. Jak nám Dalibor zdůraznil, houby jsou neuvěřitelně přesné. Jejich přesnost odhaluje nepřesnost lidského know-how a nepřesnost samotné stavby, kde pěstování probíhá. Například v horních vrstvách dřevěných hromad rostou houby rychleji, protože je tam vyšší vlhkost než ve spodních vrstvách. Budova není schopna zajistit stabilitu té vlhkosti a, jak Dalibor říkal, lidské stavby jsou strašně nedokonalé. Lidské stavby jsou nedokonalé, zejména ve srovnání s přesností ekologie hub. Ještě jedna citace zde přítomného Dalibora. Pro ně je důležitý každý centimetr. Houby šitake tak disciplinují lidské pěstitele, které nutí k přesnosti, soustředěnosti, vzdělávání a zdokonalování know-how i produkce. Design výroby je spoluvytvářen disciplínou dřevokazných hub. Lidé musí do zemědělské infrastruktury a postupů přijmout procesy konkrétního ekologického metabolismu s jeho časovostí, přesností a cirkulárními toky energie a hmoty. A poslední bod, takové jako experimentálnímu promýšlení, jak to vlastně tam probíhá, tak zjednodušená ekologie versus nebo a komplikace produkčního procesu. Truši také používají v určitém smyslu zjednodušený proces růstu ve srovnání s lesními ekosystémy, ve kterých si také běžně rostou. Starý sklad slouží k uskladnění dubových kmenů rovnoměrně rozřezaných na metrové špalky, mycelium se dováží ze zahraničí, očkuje se do otvorů vyvrtaných vrtačkou a tak dále. Truši také ale zároveň, kromě téhle simplifikace, také komplikují svůj výrobní design a pracovní prostor tím, že se snaží přizpůsobit svou výrobnu specifikům houbové ekologie. Například zapojují okolní stromy jako klimatizační systém a provádějí pokusy s různými způsoby skládání kmenů, aby zajistili ideální vlhkost pro mycelium. Dalibor zdůrazňuje, že jejich cílem je vytvořit specifickou atmosféru. Činnost truši také by se dala nazvat simulací. Nevystavují dřevo činnostem, ke kterým by v lese nedocházelo. Simulují metabolismus rozkladu, ale s minimálním využitím technologií. Truši také zjednodušují některé postupy kvůli urychlení produkce, ale zároveň vědomě komplikují anebo vědomě simulují svůj výrobní proces tak, aby se přiblížil specifikům té houbové ekologie. Antropoložka Heather Paxson a antropolog Stephen Helmreich v jedné své studii analyzovali současný pohled veřejnosti na mikroorganismy a píšou tam, že mikroorganismy a my bychom mohli dodat, že vlastně i houby se, a teď cituji, prosazují jako modelové ekosystémy, a to v preskriptivním smyslu, tedy jako symboly toho, jak by organismy a ekologické vztahy člověka s nimi mohly nebo měly vypadat. Konec citace. Chtěl bych teda navrhnout, uvažovat o truši také jako o společnosti, která částečně vychází z plantážního typu produkce, ale zároveň pojímá dřevokazné houby jako modelový ekosystém, jehož principy vtělují do svých výrobních postupů. Pardon, já jsem to nepřeklik. Ten rozkladní princip a cirkulace energie, kterého se dřevokazné houby účastní v lesních ekosystémech, se stává jedním z principů výrobního systému truši také. A zároveň nechci vytvářet dojem, že takovýhle přístup lze aplikovat jenom při spolupráci s dřevokaznými houbami, a některé otázky, které jsme při tom s Terezou Šteklovou, kterou na projektu děláme, které nás přitom napadaly, tak jsou například, jak zahrnout mimolidské aktéry a producenty do konceptů a modelů cirkulárních ekonomik.
nejenom v rámci Truši také, jak se v produktivním rozkladu mění pojetí odpadu, anebo jak produkovat skrze rozklad v dalších typech potravinové výroby. A to jsou věci, které třeba kdyby jste k tomu měli postřehy, tak za ně budeme rádi potom. A teďka, jestli máme ještě posledních pár minut, tak jestli, Dalibore, chceš ještě k tomu něco doplnit? Tak tím pádem možná můžeme odpovědět na otázku, respektive asi Dalibor spíš. Tak já vám ji přečtu. Když počítáte bilanci vody a energie, započítáváte tam to, co spotřebovaly stromy, na kterých houba roste? Z jakého důvodu bych to dělal? Já tomu rozumím, ale ten organismus jako strom rostoucí má velice málo společného, ten oddělal svoji práci. Můžu se, kdo se ptal? Jo. Ten oddělal svoji práci, ten absorboval energii a nemyslím si, že to má s tím společný, protože tohle se vyloženě bavíme jako o rozkladu toho dřeva až potom. To je jako substrát. Ten strom je pro mě jako substrát. A v podstatě jako dokud je živej, tak je to samostatná entita, která s tím nemá nic společného. Takže nevidím důvod, proč bych to počítal. A odpověď na otázku je ne, nepočítám. No, určitě ne, protože to byste počítala pro kytku jako vznik substrátu, v který roste, jako to není možný. Já vím, nezlobte se, já jsem měl jenom chvilinku na to vám to představit, je to velice jako komplexní problematika, která se nedá vysvětlit za 5 minut a je hlavně jako hodně těžká na pochopení. Takže doufám, že jsem odpověděl na otázku. Tak máme tu ještě další otázky. Takže není šitake v našich podmínkách invazní druh? Je invazivní nebo invazní? Ale není, to vzhledem k tomu, že já vím, že možná ta technika vypadá archaicky nebo vypadá jako, tak jako banálně, nicméně kmeny už jsou hodně šlechtěny a spory jsou sterilní, takže v podstatě jako invaze je velmi málo pravděpodobná, plus, no dál bych to asi nerozváděl. Dobře. Tak ještě další otázka. Asi já bych nebyl moc spokojený, ale... Ale rozhodně to není tak, že všichni šitaky uniknou do okolí lesů, ale že by mohli začít spontánně růst bez toho, že by dostávali tu péči, kterou jim dali program. Je to tak? No, já bych k tomuhle ještě dodal jako celý formování nebo zdravost, to je takový komplexní. Zdravost ekosystému okolo nás byla transformována po několik tisíc let nebo po několik set let a to, jak vypadá, to, jak bude vypadat, je čistě jenom na nás a na našem managementu. Takže ano, opatrně samozřejmě, nicméně co se týče jako termínu invazní nebo invazivní druh je velice relativní pojem už v dnešní době. Chápu správně, že se tady nemusíme obávat. Ne. Zkrátíme to. Tak ano. Jdeme dál. Proč japonská houba v našich podmínkách? Jsou vaši odběratelé ze zahraničí a celkový environmentální impact hub? Tak to zní otázka. Proč japonská houba v našich podmínkách? Protože já ji považuji za velice silný, jako velice silného agenta, jako je třeba bambus nebo konopí. Takže to pěstování je to jako
s jinou houbou potravu ze surového dřeva v aktuální znalosti neuděláte. Takže jako vybírání, z čeho jsme schopni vytvářet potraviny, je velice důležitý a zvlášť touhletou cestou. Takže proto asi asijská houba v českých podmínkách. Plus při adekvátních dodaných podmínkách je pěstovatelná na mnoha místech, takže je jako variabilní, proto mluvím o silném agentu. Tak.